Ahoj, já vás srdečně zdravím, tady je Radžiš a vítám vás v pořadu Piš, Piš, Piš. Tak, a já už tady mám všechno připravené, co potřebuju. A pustíme se do toho. Uvidíme, co vyjeví automatické písmo a pak si nakonec vytáhneme kartu z poselství květin od Alenky Vojnovské. Což tady tahám vlastně vždycky. Tak. Možná. Suchopár. Sucho, pomlčka, pár. Vně. Uvnitř. Handrkování. Tady slyším jenom slovo holekárníme, což je vlastně slovo z mé pohádky, ale píšu si ho tady jen tak mimochodem, že cítím, že ho zapsat mám, ale nesouvisí s věžbou. Sandra. Osmdesátky. Jako symbol jsem jí tam napsal, aby to nebylo myšleno, že nějaká konkrétní Sandra, i když je možné samozřejmě, že nějaká konkrétní, nicméně dal jsem jí tam jako symbol osmdesátek. Přičemž nevím, jestli je symbolem osmdesátek, ale rozumíme si, že jo. Moci pán. Sníh. Střelba. Vahan. Jako vahanský kmen. Snítko. Louh. Ej, aha, je. Mord. Vohnout. V něm mi tady chodí, jakože ten název kapely, i když já ji teď si jako nevybavu žádnou písničku, ale je to nějaká kapela. Nebo je to nějaká, je to kapela, ale v jaký souvislosti tady je? Asi se někdo zúčastní jako koncertu, nebo... Sníh. No, abych pravdu řekl, tak vidím tady takový oblouk nebezpečí, což je sníh, sníh, mord, luhy a háje. Něco jako... nechci dát pozor ten, a on bude určitě dobře moc vědět, kdo kupuje nebo prodává drogy. A tohle je vyloženě jako pozor před nebezpečím smrti v lesích. Jako to je vyloženě varování, jako opovaž se, jako jít někam kupovat drogy. Jako úplně, to je tady tak silný, ta energie. Ale nemyslím si, že to souvisí jako s víc než jedním člověkem tady, jo. Takže to je jenom pro něj takový jako varování. No, pak tady byla informace o vahanském kmenu, což je
men ze seriálu, jo, řekněme to takhle. Ale je to dobrý jako symbol toho odvlečení, jakože někdo je odvlečen z místa svého bydliště. Vahanský kmen je odvlečen násilím. A lukostřelba, tam žádné vlastně pojítko není, jako doslova a do písmene, i když ti, kteří odvlekli vahanský kmen, tak lukostřelbu ovládali. Nicméně tady tak mimo ta lukostřelba, no nevím, zatím mi tam k tomu nic nechodí. Snítko, tam mě to přijde jako zdrobnili na nějaký sněti, jako kdyby z nějakého, nějaký sněti. Ani nevím, co zase, je to taková samostatná informace, je to jako zárodek nějaký sněti. Ale je docela dost možné, že to je ještě součástí tohohle z toho, jo, že tady ten jeden konkrétní člověk, asi to je věžba pro něj, Ježišmarja, a i tam jsou nějaký zdravotní problémy. No, teď tady máme ty vohnouty a sandru jako symboly, jako nějakých koncertů, možná, že jde úplně jedno, o jaký koncert se jedná, možná to jsou nějaké dva symbolické koncerty jako zastupující kterékoliv jiné, jo? Ale dobře, jsou tady zmíněny tyhle a je to pod tady tím obloukem. To znamená, jestli jdeš na tyhle koncerty, rozhodně se do ničeho nezamotej. Jako nenech se do ničeho vtáhnout, do žádné hry. Ale víc mi k tomu nechodí. Vůkol, handrkování. A to handrkování tady bylo spojené s tím uvnitř. Uvnitř, které se děje v suchopáru. A suchopár, tady není myšlený jako suchopár, ale je to myšlený jako pár, dvojice, kteří už spolu se schli, jo? Že už nemají žádnou radost a že vlastně uvnitř sebe se jenom handrkují a tu energii handrkování pak dávají vně pro pobavení ostatním. Možná znamená, že možná spolu zůstanou, ne určitě, že by spolu zůstali. A pak je tady moci pán, jo, a ten je ještě přiřazený k téhleté téhleté záležitosti. To je ten, kdo zůstává skrytu a je celkem jako pod ochranou. Takže tady, kdo tratí, je ten, kdo kupuje, nebo kdo díluje, nebo kdo, jo, že ten tady tratí nejvíc. Holekárný mej, to mi přijde jako zvuk, ono se té pláně říká holekární mej v té pohádce a to je jenom zvuk a mě připomíná zvuk smrti teď v tu chvíli. Tak takhle, ještě se podíváme, co kartička k tomu, no, to jsem teda zvědavej, to asi vytáhneme mák, ne? Co jinýho na takovouhle věždbu. Tulipán. Tulipán, moci pán. To je zajímavý. Tak, jenom si to přečteme. Neochota jednat, odkládání práce, neuskutečnění vize. Tulipán přesně zaměřuje sílu ve správném okamžiku. Máte-li s tímto problém, pak jste si vytáhli správnou kartu. Připadá vám těžké stanovit si priority. Z mnoha nápadů uskutečníte i některé. Máte vnitřní boj, tulipán je váš ochránce. Teprve když se člověk chce opravdu změnit, tulipán rozdává svůj dar. Otevírá před vnitřním zrakem krajinu vyjadřující vnitřní moudrost. Říká se, si hloupý jak tulipán, ale tulipán jen nechápe náš způsob neustálé posuzování člověka člověkem. Tulipán symbolizuje kalich otevřené hlavy. Květ se otevírá nebi,
zpije teplé zářící sluneční světlo, které i tebe v tomto okamžiku vyživuje poznáním nebo něčím, co právě potřebuješ. Pocit tuto energii. Tulipán červené barvy je nositelem tvořivé síly. Růžový tulipán symbolizuje lásku. Tulipán žluté barvy rozdává moudrost. Ostatní barvy tulipánů vyjadřují udržování hmotného bytí. A ještě mi chodí tulipán jako léčba suchopáru. Tak se nad tím zamyšlete a možná se k sobě přitulte. No a se budu těšit příště. Pa, pa.